Milí Přeštěčtí, jmenuji se Tomáš Melík a jsem starostou našeho města. Na podzim nás opět čekají komunální volby a já budu znovu usilovat o vaše hlasy. V minulých letech se mnohé povedlo, něco nebylo perfektní, ale zejména se podařilo rozpracovat spoustu projektů. A já nejsem člověk, který utíká od rozdělané práce. A proto my společně jedeme dál. Tak následujte.